Dámy a pánové, srdečně vás vítám v dalším díle mého vysílání na YouTube s názvem Uzdravení z toxických vztahů. Chtěl bych na úvod poděkovat za váš čas a za energii, kterou věnujete oběma vysílání, který provozuju. V podstatě Narcis má dneska 110 000 zhlédnutí za 4 měsíce, což mě velmi těší a ještě víc mě těší reakce lidí, kteří píší, že jim to pomohlo. Že jim to pomohlo na jejich cestě k vymanění se z toxických vztahů. A samozřejmě druhá polovina toho všeho je právě uzdravení, pochopení, proč se vám to stalo. V dalším díle uzdravení z toxických vztahů bych chtěl mluvit o tom, o fenoménu komplexního posttraumatického stresového syndromu. Velké procento dospělých, kteří v dětství trpěli zneužíváním nebo zanedbáváním, trpí komplexní posttraumatickou stresovou poruchou. Jedním z nejhorších projevů tohoto typu posttraumatické stresové poruchy je velká náchylnost k bolestivým emocionálním flashbackům neboli únosům. Emocionální flashbacky jsou náhlé a často dlouhotrvající regrese, návraty, únosy amygdalou do děsivých okolností jejich dětství. Tyto flashbacky jsou typicky prožívány jako intenzivní, matoucí epizody strachu, zoufalství nebo smutku a taky jako vztek, rozčilení nebo reakce na strach a zoufalství. Emocionální únosy, flashbacky, jsou zvláště bolestivé, protože vnitřní kritik tomu všemu ještě dá nátěr toxické hanby, studu a zahanbení, a což ještě navíc oběti těchto psychických epizod brání v tom hledat útěchu a podporu. A často tyto oběti sami sebe izolují, protože si myslí, že jsou vadní. Tohle všechno čerpám z knihy Komplex PTSD od přežívání k prosperitě. Protože většinu emocionálních flashbacků nebo únosů nelze spojit s vizuální pamětí oběti, tak si oběť většinou neuvědomuje, že znovu prožívá traumatický čas svého dětství. Prvním krokem k uzdravení je tedy si vůbec uvědomit, že něco takového existuje. V momentě totiž, kdy lidi zjistí, že jejich často zdrcující pocity jsou instinktivní odpovědí na původní trauma, tedy tady je třeba říct, že komplexní posttraumatický stresový syndrom vzniká v dětství jako reakce na dlouhodobá mikrotraumata dítěte. A lidem se, když zjistí, co jejich primitivní reakce spouští, výrazně uleví, to je první krok. Samozřejmě, jestliže se seznámíte s problematikou komplexního posttraumatického stresového syndromu, tak jak vzniká, jak se projevuje skrz flashbacky, únosy, amygdalou, dejme tomu, tak v podstatě, protože si často oběti toxických vztahů myslí, že jsou vadní, tak tohle je první vlastně krok k tomu se uzdravit, protože tito lidé začnou lépe rozumět tomu, co se s nimi děje, jestliže jsou například vystaveni tlaku nebo nějakému nespravedlivému zacházení a podobně. Totiž emocionální flashback zatáhne oběť do stejného pocitu beznaděje a nebezpečí, který zažila při původním zavržení, kdy kolem nebyla žádná rodičovská osoba, která by poskytla bezpečí a podporu. Proto je samozřejmě, a já o tom pořád mluvím, samozřejmě k uzdravení z toxických vztahů nebo vůbec uzdravení svého vlastního nitra, svých vlastních démonů, je samozřejmě naprostá nutnost žít mimo toxický vztah, mimo nebezpečí. Totiž, jestliže něco obětem toxických vztahů v dětství chybí nejvíc, tak je to právě pocit bezpečí. Emocionální flashback totiž oběť háže zpět do primitivních obranných mechanismů boje, útěku, zamrznutí a podlézání. A v terapii je nutné oběti vysvětlit, že tyto formy chování během emocionálního únosu jsou sice naučenou reakcí
na události v dětství, ale dnes u dospělého člověka jsou neefektivní a zbytečně zraňující. A tady je velmi důležitý si říct, protože každý dítě v reakci na trauma zvolí jiný převažující způsob obrany, tak tady je třeba si říct, k čemu to vede v dospělosti ty jednotlivý čtyři primitivní obranné mechanismy. Tak zaprvé je to boj. Boj je přílišné sebeprosazování, nárokování si něčeho, zneužívání moci, sebeprosazování. Je to v podstatě narcistický způsob. To je taky reakce, kterou se projevují narcisové, jako následek traumat v dětství. Tady je třeba zopakovat, že odborníci tvrdí, že v tomto emocionálním flashbacku únosu a reakci, vlastně obrané reakci, primitivní, žijí narcisové v podstatě pořád. Tedy boj je způsob, který převažující způsob obrany, který si dítě vybralo, a tady někde se samozřejmě rodí narcis. Za druhý je to útěk. Dítě, který si v dětství osvojilo převážně obranný mechanismus útěk, tak se v dospělosti stává obsedantně kompulzivní osobou, zabořenou do aktivit, jako je workoholismus, sex, závislost na lásce a návykových látkách. Za třetí je to zamrznutí. Dítě, který v dětství převzalo obranný mechanismus zamrznutí, převážně převzalo, protože ta situace není tak jednoduchá, ty jednotlivý obranný mechanismy se často míchají. Ovšem, dá se potom v dospělosti určit podle chování toho člověka, jaký převažující způsob obrany si vybral, tedy zamrznutí. Lidé, kteří se pohybují v primitivním obranném mechanismu zamrznutí, se vyznačují netečností, odloučením od okolí, útěkem do spánku, útěkem k zábavě, pasivní zábavě, jako například vysedáváním u televize, a taky je to přílišná medikace. A za čtvrtý je to obranný mechanismus podlézání, a lidé, kteří převážným způsobem převzali primitivní obranný mechanismus podlézání v dětství, tak se v dospělosti vyznačují sebezanedbáváním, servilitou, upřednostňováním cizích potřeb před svými. To všechno vede k závislý poruše osobnosti, people pleaser. Opět, samozřejmě to není zase tak jednoduchý, protože často se tyhle primitivní obranné mechanismy míchají, ale dá se určitě říct u jednotlivých obětí toxických vztahů, který obranný mechanismus u nich převažuje. Takže jsem mluvil o podlézání, tam je právě ta závislá porucha osobnosti a tak dále. Dneska jsem popsal tedy fenomén komplexního posttraumatického stresového syndromu a jeho projevy, což jsou emocionální únosy a flashbacky, a to, jak má každý z nás vepsanou jednu, převážně vepsanou jednu z těchto primitivních čtyřech reakcí. A v dalším díle bych se chtěl právě pobavit o tom, jak se projevuje emocionální únos, emocionální flashback a jak tomu čelit. Já vám opět děkuji za vaši pozornost a přeju vám hezký den.